Pizza Pop je hra na NES. A teď je otázka, jestli to bude logická hra nebo plošinovka. Myslím si, že bude to jedno z toho. A bude to plošinovka. Se mu líbí kanál, jo. Jo, on koukal do výlohy. Za 10 000 dolarů. Jaký drahokam pro jeho holku. A vydělá si na to pizzou, jo. Nebo co? A já si posunu kameru, na tohle musím vidět blíž. Na to ještě blíž, hra je ještě menší. A jdu na to. Pro jednoho. Mám to na čas. Tři životy, nebo životnosti. Co já můžu dělat? Skákat. Mlátit, jo. Musím asi doručit pizzu. Kočka mi skočila na hlavu. Pes. Jau. Čekat, tohle si vemu. 100 bodů. Sejmul jsem kočku, tahle spí. No, samozřejmě se probudí, když jdu kolem. A je po mně. Tak to bylo rychlý. Ještě mám dva životy. No, ten boj moc akční není teda. Kočko. Můžu tam vlíst? Nemůžu. Pes je ještě horší než kočka. Takhle ta hotdogářka. Nějaký cvičitel. No počkat, ale co s tím psem? Smoršláp. Večeře, tam chci. Taky nic. No, tenhle nějaký chučí cvičitel, protože už tady nemá kazeťák. A nebo bohatší naopak, že tam má kytaristu. On se, jako když ve vzduchu mlátí, tak on se zastaví v tom vzduchu. A tam mlátí. To je ale docela využitelný. Ten další cvičitel. Tentokrát úplně bez ničeho. Až mě to zabilo, no. Tak znova. Teď to vypadá jako rozpláclá kočka, ten kanál. Teďka už vím, jak na to. Psa musím přeskočit. Čekat, až budu na té úrovni, tak. No, pes, to musím přeskočit. Ježiš, já jsem rozšláp kočku, to je dobrý. Jmenovaný jako P. Ale nic mi to nedá, jenom body. Životnost, paráda. Co je? Jaký kočko déšť. Tamhle ten výtržník. Taky přetáhnu. Uf, dobrý. Jsme asi v bohatý zóně. Prčic, měl jsem jí dál. Jak byl pes, jestli jsem dobře viděl. Něco tam šlo? Jo. Co to mělo být? Pankáč. Tady nesmí chybět v těchto hrách vždycky někdo růžový. Kočka ze spaní se raduje, nebo co to? Aha, ona je... To jenom překáží. A ve vzduchu můžu mlátit jenom jednou. Když jednou praštím a potom musím skákat znova. A je, kočkopád. A, počkejte, kočky. Nějak systematicky na to musíte. Uf. No, konečně jsem dál. Mými životy, doplní. Životnost teda. Mám poslední život. Jsem doručil pizzu. Jsem ušel takový kus, jo. Až do paneláku. Aha, tak teď půjdu asi nahoru.
A budou mi padat sudy na hlavu. To je nebezpečná práce, ten poslíček s picou teda. Jau! Životnost, hurá. No, tak si začneme zase od začátku hezky. A sudy začnou taky od začátku. Počkat, co bych šel druhou stranou, počkat. Je stejně ztracený, když začnu tady. Jo, tak ty sudy padají tam dobře. Takže musím začít vlevo. Budu padat určitě na schvál na druhé straně, ne, nebudu. To je ten kočkoun. Já jsem ho chtěl přetáhnout krabicí po hlavě, abych věděl, jestli to má nějaký účinek. Ale spíš jsem se na to měl vykašlat. No, nevypadá to úplně lehce. Připojit se můžu. Tak se připojím. Takže jsme poučení, že po jiné straně mám jít. Tady bych si s dovolením vzal. Jestli to někdy v životě trefím. Já ho asi brát po hlavě nebudu. Ho tam nechám žít. Proč z tebe musím vzít po hlavě, ale to já chci to péčko. Tak. Jsou asi jenom body, když je to pizza. Vystřelil někam do nebe, na střechu. Výtržník. Boss! A sakra! Ne, nech mě! Jau! Ne, zabíjí mě. Já nevím, jestli mě to zabíjí, když on drcne do země. Ne, jenom mě to omráčí. To mělo být jednoduchý. Po jednou majznu, bude to sice trvat 100 let. Nebo ho vůbec nemajznu a bude to trvat 200 let. No to je... Má krátkou krabici, potřebuje nějaký upgrade na pořádný karton, dvoumetrovej. Nebo čím to vůbec mlátí? Nevím, jsem myslel, že krabicí od pici. Panebože, tohleto trefování, to je taky peklo. Přejede mě sud. Člověk z okna hází sudy. Mě to hodí do ksichtu přímo. No, jedno srdíčko, no, tak to toho tady udělám teda. Tak dole se zobrazují nějaký kazy. Ne. No, je to úplně jednoduchý. Hele, srdce. Který mi zmizí? No, nepotřebuju. A co? Jsou jenom životy. Dělalo zvuk, ale nic mu to neudělalo. Já mu tam ještě vlezu, abych tam nemusel skákat. A ty se mě stejně 0 životů. Minule jsem do něj řezal jak zjednaný a stejně mi to bylo k ničemu. Ale takticky by to mělo jít. Teď prostě k tomu péčku rovnou nemůžu, do mě přejede sud. Tady nemůžu stát ani na kraji, že ten sud skočí za mě. Jsou dvě věci, co jsem se naučil. Tady je blbost, kterou nechci. Ten útok je strašně... jako... přesnej. Dokud ho netrefím tím pixelem, tak nemám zásah. No, zloduch, pozve šéfa. Aspoň dvakrát ho budu mlátit. Ani to ne. Když se mu šláp na hlavu, to je taky útok. Sice on šláp hlavou mě ze spoda do noh, ale to už je detail.
Připojit. On se tam rozčiluje, ten kuchtík, že se mi to nepovedlo, tak když mi dávají do cesty bose. Nemám v popisu práce. Takže já tam nejdu, už jsem poučený až teď. A vezmeme si to znova. A ztratíme to srdce, tak. Chytáme levou stranou, jo. Tudy, přesně, takhle to názorně ukazuju teďka. Není čemu ta pizza je, to jsou jenom prachy, jo, jestli jo, tak je to úplně zbytečný. Tak, mám tři srdíčky, takže teď bych to snad mohl nějak dát. Měl bych mít čtyři, kdybych nebyl lama. Jestli zjistím, že pak tady mám nějaký rotačák ještě. A nevím o tom. To ušáhlo. Hele, já jsem mu skočil na to, na klobouka, to mě nezabilo. Samozřejmě. Já vlastně mám zabíjet, ale když má klobouk dole. Protože on se takhle ježí, což se normálně neježí. No jak to mám si dělat? Takže je to ještě těžší, než jsem si myslel. Takže já musím k němu a když má klobouk dole, tak... Co kdybych ho zabíjel zezadu? Taková taktika odvážná. Nejdu tam, teď tam jdu. Vemu si to a teď jdu druhou stranou. Teď jdu druhou stranou. Ne, ono vždycky si to prostě najde způsob, jak mě to zabít. A když už ne, tak mě to schodí aspoň dolů. To je zaručeně tím, že jsou ty plošinky takhle šikmo nakresleny. Mě to pak maté a to vidím ve 3D. Mě zajímalo, kde ten sud vemeš, ty prdělo. A nic nemá, najednou se mu objeví pod rukama sud. A nebo ještě potom zkusit, až budu mít víc života, jo, ty 4 srdíčka, metodu po karlovsku. Hele, já mu můžu skákat na hlavu. Jak to? Já jsem mu chtěl skákat pořád na té hlavě. Asi ten klobouk je nějaký zraňující. Tak dobře, já mu budu jenom skákat na hlavu, to vypadá jednodušejc. Jenom jednou mu vždycky skočím na hlavu. Žau! No. Marný. Já už myslel, že když mě to přejelo předtím, tak teď už mě to nepřejede. Ne, nechci aspoň padat zase dolů. Tak se mi to splní, že jo? Nechci zabít bose. Vůbec ho nechci zabít. A to se mi splní, to je zajímavý, no. Vůbec nefunguje tohleto. Ještě naštvaný, a tady si nechávám házet sudy na hlavu. On se na mě naštve. Já musím zase do toho kočičince. To by mělo být jednoduchý. Možná tenhle ten útok je prostě blbej. A mám je všechny. Jenom zašlapávat. Zkusím šlapací metodu, no to není moc dobrý. Takový speedrun, tak by mohla být životnost. Toho chtěl moc. Tady bude životnost. Někde tady byla. Třeba tenhle ten útok je hlavně jenom na to rozbíjení těch balónků. Co bych chtěl přetáh? Ne, to prostě nejde. Já jsem je zabil. Oni žijou. Jsem je zabil a oni žijou. Prostě odeslat na pravdu boží a pak to teprve jde. Pojď má málo životnosti zase. To vypadá, že když
Když mě ta kočka skočí na hlavu, když jsem ve vzduchu, tak se mi nic nestane. To nebylo dobrý. Dobrýč. No, tak se mi stane. Úplně jsem to zkoušet nemusel. Tohle je ta přišpendlená kočka na tom. Blbej pes, on se zpamatovává moc rychle. Mně nakop. Dostaní srdce, to není dobrý. Tady bude se kočkopát. A přímo mě na hlavu. Ne, ona nemůže spadnout jako první někam jinam. Ne, přímo na mě. Takže u druhého kočkopádu musím jít někam na stranu. Nemusím být v prostředku. Ještě jak si jako z chutí vyskočí. To ukrad pod náma, ale jsem byl tak vyděšený z té kočky, že jsem nevěděl, jestli doleva nebo doprava. Bude jako i speedrun podle mě, tam všichni budou úplně na maximum dopředu, vůbec to nebudou řešit. Tady taky není srdce, samozřejmě, že je. Tak. To je úplně jednoduchý. Já, pomoc. No, samozřejmě je tam nová. Další srdce. A tam opravdu nemělo být, nebo ty, snad to není náhodný. Nemám rád náhodný bonusy. No, odvážná kočka to neví, že tady chodí pes. No, nevypadá moc chytře, no, ten ksicht. Přesto mě přejede. Tady nebudu, to jsem to vybral. Radši pryč. On tady zůstal. To zašlápnu, je to. A pryč, pryč z prostředka. Furt nevím, jestli oni skáčou nějak sami. Asi sami. Jestli musím vlíst pod ně. No je to. A čekal bych, že tady dojdu do někam k tomu dětkovi, který si to objednal. Já tam jdu prostě jenom tak po ulici dál. Konec. Další objednávka. Tak, už jsem zase ve svědu. Teď nevím. Takhle. Takhle. Už to bude snad v pohodě. Ježiši, tenhle blbec, který nic nedělá, mě tady ubere život. No, tak to vše, to je tragédie. Co začne. Neumí si pořádně sundat kloboukaní. No neumí. Pomalej, jak já nevím co. Jsem moc rychlej na něj. No. Musím o hodinu díl čekat, než to sundá. Životnost, kterou si nemám hned brát. Tak já nevím, tady ty všechny okna stejný. Teď už se ubojím. No, dvě srdíčka, čím dál hůř to jde. Takže pozdě mu skákat na hlavu, až uvidím, že sundává klobouk. Vždyť ho nesundával, já už jsem čekal.
No, ještě mi stočí, skočí na hlavu. Musím načasovat jenom. To je ale na setiny. To je celý. Ježíš, já mu třikrát, nebo čtyřikrát, nebo pětkrát skočím na hlavu a je to. Vždyť je to úplně primitivní. Třetí objednávka. Dělník na stavbě někde. Na nějakým lešení. Hele, já mám fichtla. Roztah tímto. Sakra, to jsem asi neměl. Radši to nebudu tak roztachťávat. Já budu muset určitě. Můžu jít nahoru dolů. Kanál, do toho asi nemám zabořit kolo. Ono to ale zpomaluje, abych potřeboval, aby to jelo tak jako mojí rychlosti nějakou. Abych přeskočil. Radši kanál, abych přeskočil. Už je po mně zase. Nula životu. Připojit. Aby mi to nespomalovalo, protože když to zpomalí, tak já už zase pak nemám rychlost, kterou potřebuju. Třeba takovou akorát, abych stihnul reagovat, ale aby to taky někam skočilo. Co to tam jelo? Co mě předjelo? Co to, já to nestihám koukat, co to je? Tam lítá ta překážka, co to má znamenat? Nějaká chyba, ne? Ježišmarja. Asi bych měl letět rychlejš než ta překážka. Jsem rád, že žiju. Jestli mi nedojde čas. Jestli mám jet na maximum, tak to teda nevím. Potřeboval delší cestu, abych stíhal reagovat. Ne, dobrý. Já už to asi chápu. Ona vždycky letí ta překážka a tam, kam letí, v jaký úrovni, tak tam se potom objeví. Aha, takže tím to mám pamatovat. Ty bude nahoře, ty bude v prostředku, takže to může jít na plný kule. No, to je tady radši. Ježíš, starý známej. Cement. Hromady cementu. Já jsem chtěl jenom tak malinko. Co s ním mám dělat? A teď už vím, jak na to, může jít na plný kule. A kanál mě nezabíjel, se mi zdálo, ale to se mi asi zdálo. Já jsem nemohl zatáčet. Blbec, ten tam v životě nebyl, když jsem byl pomalu. Jednoduchý. Nikdo nečekal. Mě tam budou takhle skákat překážky. Co to je? No nějaký turbo, ne? Kočka všude přítomná. Co to tady s tím? To teda nevím. A prostě jdu pryč. Naházel daleko, pak blízko. No jasně, to je normální doručovací cesta tohleto. Zaplatí si vynášku do první dveří. Nebo za první zamknutelné dveře. A tady to je objednávka jako za první jezdící schody a všechno možné. Ani jsou schody, za první jezdící pásy.
Nejde zatáčet nahoře. Nejde. Prostě jedu jedním směrem a tam už to prostě ve vzduchu nezatočím. To bude asi konečná. Pro tohle ještě jako je v pohodě. Ale potom tam ty pásy. To je má šílenost. Tak nejdřív jede dopředu a pak se tady fláká. To jsou takový ty jezdci, který vždycky předjedou člověka. Potom je ve vesnici a předjedou stovkou a potom člověk dojede někde, že stojí na semaforu. No, tenhle ten pracovník horlivej mě tady ukuchal. Nevím, co s ním. Možná mě napadlo něco. Ale to trvá. To, co mě napadlo. Počkat, až co uděláš, to všechno vyhází. No to už nejde nic dělat. Jakmile jsem ve vzduchu rozjetej a mířím na překážku, tak už se s tím nedá nic dělat. Uf. Teď bude dole, že jo? Ten prdolá pomalej, no, samozřejmě. Uznáme. Tohle jsem taky znal. No, už jsem v cíli, ne? No, vlastně. Tady to nevím, proč tady není srdce. Asi, že je to moc jednoduchý. Že on hází takhle daleko, pak hází míň, pak hází ještě míň, pak hází ještě míň, pak zase daleko. K čemu mi to je, to nevím teda. Obyčejný lopaťák mě tady zabije, protože nevím, jak překonat lopaťáka, no. Nemám nějaký rakety nebo něco. Pauza. Mě smete zezadu a můžu za to zase já. Ne, to jsem viděl, že ta překážka padá přesně do místa, kam já dopadnu. Bych chtěl zkusit ještě jednou ty pásy aspoň, abych věděl, že to je úplně nemožný. Čekat, když zase někde někdo pojede. Dole. A ten už bude pomalejší. No. Ten turbojezdec mě tady zase sejmul. No, jedno srdce, no. Co s tím tady mám dělat, jako? Pořád jeden obrázek pici, jsem si říkal, kdyby náhodou. Nevím, co tady s tím mám dělat. Musím to nějak odpálit. Já jsem to asi ničil, no. Kdyby se to před ním aspoň nepropadávalo. Úplně zapomínám skákat. A to je dobře, protože dokud jsem neskákal, tak se mi to celkem dařilo. Rychlej jezdec, pomalej jezdec a turbojezdec teď bude nahoře. Jo, a teď je konec. Ne, teď je pomalej jezdec a teď bude turbo, to nebyl ještě turbo. To je turbo. Taky pomalejší dneska. A ježiš, ty mě vyděsil, jak jel pomalu. Že jsem do něj naboural úplně strachy. Je vidět, jak pomalá jízda je nebezpečná. No, jsem zase tady, no. Čemu je to? Nevím. No tak to je celý, já prostě nevím. Nevím, jak zabít lopaťáka. Hledám mít hodně životů a potom to přeskočit, i přesto, že mě zabije, pak je tam druhý, to udělat to samý. Aspoň se ještě podívám, jak to vypadá pro dva, jestli jsou dva. Na jedné obrazovce. To je.
si myslím, že ne. První hráč, no jasně, dva životy, on se bude přepínat, no tak to je o ničem úplně. Úplně zbytečně, aby tam takováhle volba byla. Se může dát pro jednoho a lidi si můžou jednu hrát, jednu hru jeden a druhou druhý. I když tady se střídají po životě, no, ale to je taky blbý, protože jeden bude v 50. levelu a druhý bude v prvním. A bude na to připravený. No. No tak to by bylo všechno, no. No škoda, chtěl jsem se dostat dál, ale teda jako tam to je úplná zabijárna. Za prvý ten můj útok, co mám, tu ani nevím čím, myslím si. Já ani nemám krabici, že jo, tak já nevím čím to, nebo čepici, jestli mlátí. No vypadá, že mlátí tím podnosem, na kterém má tu pizzu. On ji vyhodí do vzduchu, pak máchne s tím podnosem a pak ji zase chytí. Asi. No tak to je hrozně jako krátkej útok, vůbec nic s tím nejde trefit a když chci něco pořádně trefit, tak většinou do toho, nebo je riziko velký, že nabourám do toho nepřítele, který ho chci praštit, protože musím být úplně přímo u něj. To je jedna věc. A druhá věc je to, že tam ty lopaťáci jsou úplně šílený, nevím co s nima. A ještě ve vzduchu můžu máchnout jenom jednou, kdybych mohl máchat třeba furt, tak chápu, že poletím a ve vzduchu třeba sejmu těch hlín víc a něco udělám, ale ne. Nebo jestli to mám nějak proskočit, no to se nedá proskočit ani pořádně, že bych mu měl skočit na hlavu. Ani se mi to nějak nedařilo, když mě zabil ve vzduchu, tak potom asi už nejde mu spadnout na hlavu. Nevím. Ale to je lopaťák. Ale potom jsou tam ty šílený, šikmý jezdící pásy. Jo. To je úplná šílenost. Na kterých ještě ani není pořádně poznat, aspoň já jsem tam byl jednou, teda byl jsem toho vykulenej, ale nějak jsem neviděl, jako na kterou stranu vlastně oni jezdí, jestli je to vidět. Podle mě to vidět nebylo, nebo jsem si toho nevšiml. Člověk, když to nezná, tak tam musí skočit, zjistit, kam to jede a umřít, protože je to krátký pás a příště už si to pamatovat a nějak se podle toho zachovat asi. No, takže grafika nic moc teda. Oceňuju ty animace v pozadí, že tamhle není tam furt, neopakuje se tam furt ten člověk s čínkama a kazeťákem, ale je tam po každý s něčím jiným nebo někdo jiný. To je jako dobrý. Potom ten druhý level, že se jde nahoru, to je taky dobrý. Ten boss teda nic moc, že je takhle úplně šílený. Za prvý to vypadalo jako, že ho můžu mlátit i normálně, když má klobouk na hlavě. To jsem pak zjistil, že ne. Za druhý z něj vypadávají ty věci, které ani nestihnu sebrat, protože je to nebezpečný. A nebo potom už zmizej, protože rychle mizej, což je škoda. No a potom, že mu mám skákat na hlavu a on vždycky jenom takhle jako ukáže rukou a hned háže ten klobouk. A v tom momentě musím já vyskočit, abych mu stihnul skočit na hlavu. Když mu skočím na hlavu, když má klobouk na hlavě, tak mě to zabije. Nebezpečný klobouk. Ale i tak, jako to se ještě dá, když už se na to člověk soustředí, tak se na to načasuje a na tu hlavu mu skáče, to jako jo. No ale pak tady ten lopaťák obyčejný nepřítel. Co to má být? Tak tam bude asi nějaká taktika, jak se to má projít, ten lopaťák, na kterou jsem nepřišel. Ale abych na to přišel, tak musím hrát další dva levely od začátku. A potom tam mám ještě ty power-upy všelijaký, což jsou vlastně jenom pici. A to jsou asi jenom body. K ničemu jinému to asi není. To je úplně zbytečný power-up. Kdyby to bylo aspoň všechno srdce, tak neřeknu. No a ty srdce, no. Takže zvláštní. Zvláštní hra. Zvětšil bych tomu ten útok. Dovolil bych mlátit víckrát ve vzduchu. No a nějak bych vyřešil ty lopaťáky a ty šikmý ty pásy šílený. No takže to by byl ten pizza pop. Pizza pop. A to teda vypínám. Půjdu losovat hru na příště. Ještě si musím zarovnat kameru zpátky. Asi nějak takhle. Takže to byl pizza pop. Máme tady. Tak odečtu posílení platform. A vylosuju platformu, s který budu příště něco hrát.
Hele, Lynx. Dobře. Takže něco z Lynxu. Tam je nejmíň her, to už je vidět i v tom kole. Už je to i čitelný. Takže co to bude z Lynxu? A bude to Pit Fighter Ultimate Competition. Pit Fighter znám z hracích automatů. To znám vlastně i z toho. Z hracích automatů, ale z Maringotky. Když k nám přijel kolotoč, tak to tam hráli. Vypadalo to úplně super. Pak když jsem to viděl teda v emulátoru, tak už to tak super nevypadalo. A mělo takovou realistickou grafiku. Takový boj v nějaký fight club. Nějakým sklepě nebo kde. Takže tohle bude mít asi trošku horší grafiku ještě, no. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to dostanete tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou. Můžete si vybrat platformu, kterou posílíte, a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na Lynxu, Pit Fighter. No na Lynxu teda, tam to snad ani nepůjde poznat v tom rozlišení. To budou dvě kostky na sobě. Ale zase na tom Lynxu, on má sice malý rozlišení, ale ty hry se tam pouštějí do velkých věcí, takže v tom Pit Fighteru třeba se dalo, kromě toho, že se bojuje proti tomu bojovníkovi, se tam dali sbírat věci a nosit třeba i bedna, hodit po něm bednu. A vsadím se, že tohle půjde tady taky, že to o to nebude ochuzený. Akorát ta grafika bude trošku hranatější, no, že to bude jeden čtverec, co si tak uvidíme.